vážení hosté, milé děti. Je mi velkou ctí a potěšením vás zde všechny přivítat. Poprosím vás, než vám představím našeho vzácného hosta, jestli byste nestlumili své mobilní telefony. Děkuji. Takže ještě jednou dovolte mi, abych zde přivítala vzácného hosta. Je to emeritní předseda ekumenických církví, pan Pavel Černý, a má pro vás připravenou pětní vzpomínku. Vážení přátelé, je to úžasná věc, že se můžeme setkat při této příležitosti a připomenout si už 603. výročí mučednické smrti vašeho rodáka, mistra Jana Husa. Myslím, že zde v Husinci zažil jsem těch husovských oslav po naší republice více, ale zde v Husinci je to vždycky něco mimořádného. A tak se s vámi moc rád setkávám. Bojovat za pravdu není jednoduché. Nebylo to jednoduché v Husově době a není to jednoduché ani dnes. Jsou to často oběti, které jsou spojeny se zápasem o pravdu. A my si letos připomínáme také Husa při příležitosti z tého výročí republiky. Je to 100 let, co naše republika dostala náboženskou svobodu. Je to něco, o čem se Husovi ani nemohlo snít. Dne 11. října 1414 za pláče lidu opouštěl mistr Jan Hus Krakovec a vydal se na cestu do Kostnice v průvodu o více než 30 koní a dvou vozů. Smutně jel průvod, neboť ačkoliv dosáhl Hus od arcibiskupa prohlášení, že ho z kacířství neviní, přece tížili přátelé Husovi obavy o život milovaného mistra. A jakoby za všechny věrné Čechy mluvil, pronesl jeho přítel, krejčí Ondřej Polák, pohnutým hlasem slova rozloučení. Bůh buď s tebou, zdá se mi, že se nevrátíš. Do Kostnice Hus dorazil 3. listopadu a okamžitě se po městě rozkřiklo, že je zde přítomen zatvrzelý kacíř český. Tuto vyhlášku vypustil Husův odpůrce Michal de Causis. Papež v Kostnici zrušil nad Husem kladbu, zřejmě i pro právní souvislosti, které jeho pobyt přinášel pro ostatní koncilní účastníky. V Kostnici se 27. listopadu roznesla zpráva, že Jan Hus chce uprchnout. Proto byl následujícího dne pod záminkou rozhovoru s kardinály přiveden do paláce, kde pobýval Jan 23. Husův žalobce Michal de Causis podal proti Husovi první články. V němž jej obvinil z 8 bludů. 4. prosince byla jmenována vyšetřovací komise. O 2 dny později byl Jan Hus uvězněn v kopce dominikánského kláštera na ostrově na Bodamském jezeře, kde byl držen až do března 1415. Odtud psal své dopisy. Bratrům a sestrám v Čechách. 16. listopadu 1414. Věrným a v Pánu Bohu milým bratrům i sestrám, všem, kdo milují pravdu Pána Ježíše Krista. Pokoj vám od Pána Boha a od Ježíše Krista, abyste se věnovali a varovali hříchů, zůstávali v jeho milosti, rostli ve ctnostech a po smrti vstoupili do věčné radosti. Nejmilejší, prosím vás, abyste žili podle Božího zákona. Věnovali se své spáse a pečlivě naslouchali Božímu slovu. Abyste se nedali oklamat nějakým poslem Antikrista. Takový zlehčují lidské hříchy, nekárají za ně, svým nadřízeným pochlebují, lid na hříchy neupozorňují, sami sebe vychvalují, svými skutky se honosí
svou moc zveličují, ale Pána Ježíše Krista v pokoře, v chudobě a v trpělivosti a v práci následovat nechtějí. Přátelům v Čechách 10. června 1415 mistr Jan Hus v naději služebník Boží všem věrným Čechům, kteří milují a budou milovat Pána Boha. Prosím, aby vám Pán Bůh dal žít i zemřít ve své milosti a navěky přebývat v nebeské radosti. Amen. Věrní a Bohu milí páni a paní, bohatí i chudí, prosím vás a napomínám, abyste Pána Boha poslouchali, jeho slovo velebili a rádi je slyšeli a plnili. Prosím vás, abyste se drželi pravdy Boží, kterou jsem vám z Božího zákona a svatých řečí psal a kázal. Prosím také, kdyby ode mne někdo v kázání nebo v soukromí slyšel něco proti pravdě Boží, nebo kdybych někde něco takového psal, a doufám v Boha, že tomu tak není, aby se toho nedržel. Prosím také, kdyby někdo viděl mé nevážné způsoby v mluvení nebo ve skutcích, aby se jich nedržel, ale aby za mne prosil Boha, aby mi Bůh ráčil odpustit. Prosím, aby kněží milovali a chválili dobré mravy a ctili je, zvláště ti, kteří pracují ve slově Božím. Prosím, abyste se varovali lstivých lidí a zvláště nehodných kněží, o nichž říká Spasitel, že přicházejí v ovčím rouše, ale jsou to uvnitř draví vlci. 27. června 1415. Bůh s vámi. Měl jsem mnoho důvodů k velkým obavám a tak jsem vám psal, jak bych měl na zítří zemřít. Teď, ale znovu vidím, jak se smrt oddaluje a tak vám píši znovu, milí a věrní přátelé v Bohu. Rád bych vám ještě projevil svou vděčnost, dokud stále mohu. A je mi vždy znovu útěchou, že s vámi skrze dopis mohu promluvit. Říkám vám, že Pán Bůh ví, proč oddaluje mou smrt i smrt mého drahého bratra, mistra Jeronýma. Mám naději, že umře stejně svatě jako nevinný a že si počíná lépe a trpí statečněji než já, nebo vy, Ježíši. Pán Bůh nám dal více času, abychom si lépe vzpomněli na své hříchy a usilovně jich litovali. Dal nám čas, aby nás tato dlouhá a těžká zkouška zbavila velikých hříchů a přinesla útěchu. Dal nám čas, abychom pamatovali na svého krále, Pána Boha Ježíše milosrdného, abychom rozvažovali o jeho hrozné potupě a ukrutné smrti a tím ochotněji trpěli. Abychom si také uvědomili, že na hostinu onoho světa nelze jít z hostiny tohoto světa. Přátelům pravdy. 5. července 1415. Já, mistr Jan Hus, v naději služebník Ježíše Krista v upřímné touze, aby se má smrt nestala pro Kristovi věrné kamenem úrazu, aby mě pokládali za údajně zatvrdcelého kacíře, si beru za svědka Ježíše Krista, pro jehož zákon jsem ochoten zemřít, a přátelům pravdy píšu na památku toto. Předně. Při velmi mnoha soukromých slyšeních a potom i při veřejných slyšeních koncilu jsem prohlašoval, že se chci podrobit poučení a opravení, odvolání i trestu, ukáže-li se, že jsem napsal, učil nebo vypověděl něco, co by bylo v rozporu s pravdou. Přátelům pravdy. Dále, 50 doktorů, údajně delegátů koncilu, který jsem mnohokrát vytýkal falešné výňatky z mých článků, mi odmítlo dát soukromé poučení, dokonce se
se mnou chtěli, sokolce se mnou nechtěli ani jedna, jen řekli, musíš se podřídit rozhodnutí koncilu. Pokud jde o koncil. Když jsem při veřejném slyšení uváděl písmo Kristovo a spisy svatých učitelů, buď se mi posmívali, nebo říkali, že mi není rozumět, a doktoři tvrdili, že argumentují nepřístojným způsobem. Jeden kardinál, předsedající koncilu a člen komise při veřejném slyšení, vzal nějaký list a řekl, hle, jistý mistr svaté teologie mi předložil tuto argumentaci. Vyjádřete se k ní. Byla to rozprava o obecném soudcnu, o němž jsem připustil, že spočívá v božství. Když se ukázalo, že na to vůbec nestačí, ačkoliv je považován za slovutného doktora teologie, podal jsem mu výklad o obecném stvořeném soudcnu, to je, že první stvořené bytí je přidělováno jednotlivým stvořením. On z toho chtěl dovozovat argument o trvání hmotného chleba, ale když byl zjevně usvědčen z neznalosti, zmlkl. Hned na to začal argumentovat jeden anglický doktor, ale ukázalo se, že ani on na to nestačí. Děkuji vám. Děkuji.